Ahoj, jmenuji se Filip Rejlek, je mi 36 let, pocházím z Příbrami, kde jsem s volejbalem začínal. S profesionální kariérou jsem začínal v Dukle Liberec, kam jsem šel na vojnu a zůstal 5 let. Poté moje kroky směřovaly do Francie, kde jsem strávil další 6 let. Poté následovala Brazílie 3 roky. Poté už to bylo jenom po roce Turecko, Dubaj a Itálie. A nejvíce na mě zapůsobilo angažmá v Brazílii a nakonec Itálie. Ale ta Brazílie pro mě byla velmi hodně silná a emotivní, protože to byl pro mě do té doby nejlepší volejbal po všech stránkách, co se týče fyzičky, techniky. Prostě to bylo v mé kariéře to nejlepší. A poslední rok ještě musím říct, že Itálie na mě udělala velký dojem a trošku mě mrzelo, že jsem tam šel až v uvozovkách na staré kolena. Po 12 sezónách strávených v zahraničí jsem se rozhodl vrátit. Rozhodování nebylo jednoduché, protože jsem jednal s více kluby v Čechách, ale finální rozhodnutí přišlo po schůzce s managementem Karlovarska. A oslovili mě svojí dravostí a velikým zájmem o moji osobu, což mě potěšilo. A tam to rozhodování potom bylo víceméně jasné. Co si od České extraligy slibuju? Slibuju si, že budeme hrát určitě v nejvyšších patrech. Chtěl bych bojovat o titul. Nechci skončit na 3. místě, takže cíl je jasný, dostat se do finále, to si od toho slibuju a velmi se těším na spolupráci s týmem a s hráči Karlovarska. Na závěr bych rád pozdravil všechny fanoušky Karlovarska. Doufám, že se budeme potkávat v hojném počtu a že nás budete hnát za vítězstvím. Tímto vás zdravím a těším se na vás. Ahoj!